Nazdar YouTubeáci, toto video je pokračováním videa, jak si připravit nitrocelulózový lak a konkrétně část 2 se bude zabývat jeho hřlavostí. Asi si z minulého dílu pamatujete, že jsme připravili něco takového. Vyjádřil jsem se o tom jako o krásném aspiku nebo želé nebo něco takového. Ono to opravdu vypadá velmi hezky, ale mám pro vás šok. Za chvilku vám ukážu, co se s tím stalo po pár dnech vysoušení. A výsledek vysoušení je toto. Toto je identická látka, která se odpařením rozpouštětlem svrkla do takové to maličkosti a takového tvaru. Navíc je to poměrně docela tvrdé, takže nadrtit to bez pomoci techniky bude poměrně docela složité. Techniku používat nechci z jednoho prostého důvodu a to je bezpečnost. Ono, tahle ta látka, i když ne v tomhle stavu, velmi dobře hoří a proto nechci v žádném případě riskovat samovolné vznícení kafemlínku. Tato úprava, která je zaznamenaná na kameru, je pouze zlomek toho, co jsem s tím ještě ve volných chvílích dělal. Pokoušel jsem se to co nejlépe nadrtit, nicméně ta látka, protože nebyla sušená v tenké vrstvě, byla poměrně tvrdá, ale zároveň dost houževnatá. Kdybych to příště opakoval, tak bych to usušil v tenké vrstvě, aby to šlo lépe podrtit. Na tuto myšlenku mě samozřejmě přivedli dva YouTubeáci a i když tento pokus zdaleka nevyšel podle mých představ, tak věřím, že to, co psali, by fungovalo. Kdybych ovšem tu nitrocelulózu nebo ten nitrocelulózový lak nasušil v tenké vrstvě a dostatečně dost podrtil. Tak, výsledky budete moc vidět za chvíli, taky srovnám výsledky s klasickou nitrocelulózovou vatou a můžete se podívat, že výsledek je značně odlišný. Taky mám podezření na to, že v tomto vzorku ještě zbyly nějaká rozpouštědla, protože, jak budete moct vidět, nezhoří to zcela bezpopelově. Vidíte, že to nebylo tak explozivní, jak by člověk čekal a navíc tady zůstal nějaký popel. Takže mám podezření na to, že to nitrořadidlo není pro tento pokus moc vhodné. To je domněnka A. Domněnka B, že tam zbytky toho rozpouštědla zůstaly ještě. A domněnka C je, že to nebylo dostatečně nadrcené. Z toho důvodu budu opakovat teďka tu zkoušku s hrubšími kusy. Pravděpodobně je to kombinace několika těchto faktorů, ale nejvíce připisuje asi své lenosti a nevhodnosti použití speciálního rozpouštědla. Jako srovnávací test teď provedu spálení pár vzorků nitrocelulózy, ale zároveň ještě příště provedu usušení komerčně prodávaného nitrocelulózového laku, jeho podrcení a vyzkoušení jeho hořlavosti. Na tuto myšlenku mě přivedl Vidlák, který mi přímo podsouval, že usušením nitrocelulózového laku vlastně získám bezdýmný střelný prach. Já to nerozporuji, jenom teďka vůbec nevím, jak je ta nitrocelulóza v tom laku nanitrovaná, jestli je to mononitrát, dinitrát nebo trinitrát. Takže pro srovnání, klasická nitrocelulóza, vidíte, že reakce je dosti explozivní, je to zapříčiněno úžasným rozprostřením do prostoru a přístupem spousty vzduchu. Takže pokud by nitrocelulózový lak byl dokonale vysušen a nadrcen na jemný prach, tak by možná reagoval stejně explozivně. To se teďka už nedovíme, nebo respektive možná se to dovíte v příštím díle.
u komerčního nitrocelulózového laku. Takže pro příště se polepším, já vám děkuju za pozornost, jste skvělý publikum, pokud máte chvilku času, tak se podívejte i na moje ostatní videa, sdílejte, lajkujte, komentujte, ale hlavně se mějte super. Ještě jednou díky moc za pozornost, byli jste skvělí, pokud se vám video líbilo, dejte like. Máte-li čas, podívejte se i na moje další videa, chcete-li videa dostávat pravidelně každý týden, přihlašte se k odběru. Tak naschle u dalšího dílu a mějte se super.